odstranit podráždění. Zkusím si to koupit, kdyby se to náhodou hodilo. Kouknu na rozpěch z těch bylinek. Ta modrá bylinka, ta léčí šílenství. To na mě se sílaly nějaký ty duchu, ty slizo, nějaký ty ektoplazmy. Nějaký ty duchové, nebo co to bylo. Nějaký ty slizky. Nějaký ty slizouni. Nějaký ty ektoplazmy, prostě nějaký duchové ektoplazmy, co to je. Ty slizy prostě. Ektoplazmický slizy tam ty. Na mě se sílaly nějaký to kouzlo, který způsobilo nějaký to šílenství nebo co. Na toho čokla mi to právě seslal, když se vzpomínám. Léčení. Na tohle kašlu. Neutralizovat jed. Vyléčit omráčení, vyléčit nemoc. Omlazení. Vzbudit. Odstranit podráždění. Koupím to omlazení, když se to vlastně bude k ničemu. A tady ve městě odpoví, nemůžu táboři, tak jsem velí z města, zkusit to naučit ty kouzla. Griban se to musí zkusit naučit nějak. To nepřekáželo někde ložit. Tak, Griban se zkusí naučit nějaký ty kouzlo nový. Hlavně to kouzlo léčit nemoc. Tak. To máš. Tady nemá u sebe. Musím třeba odstranit podráždění. Selhal se to naučit. Selhal při pokusu o to se to naučit. Prostě selhal se to naučit, prostě nepodařilo se mu to naučit. Znova. Nějak mu to nejde. Nějak mu to nejde se naučit. Ty zvládáš naučit se to kouzlo a pak se ten světek rozpadá na prach. Dobrý. Komu jsem strčil tam to světek léčit nemoc. To je léčení. Tady vyléčit nemoc. Dej to tomu Gribanovi. Uložit. Tak, zkusím se to naučit. Tak, Gribane, zkus se to naučit, vyléčit nemoc. Nepodařilo se mu to naučit. Hrát se. A znova. Vylečit nemoc, zkus to naučit. Se to nějak nedaří naučit. Ten gryba má docela velkou hodnotu štěstí, tak bys to mohl. Se mu to mohlo poštěstit a postařit se to naučit. Nepodařilo.
Kolik máš štěstí? Štěstí má 53. Nejde to. Ještě to zkusíme, tak na to prozatím kašlu. Musím naučit tu dovednost čtení magických svědků zvýšit potom. Nejde mu to se naučit. Zkusím tady do toho rozcestníku, tady píšu. Tento rozcestník ukazuje to následující. Na sever pevnost Godsbane, sever pevnost Godsbane, jih město Krystal, východ, ta pouš vzdechu. Zkusím to takhle. Tady ty kytky takhle na západ. Jo, jsem v té vesnici. A to je na hovno. Mají stejně obchody zavřeno, musím počkat do rána. Jestli to tady uložím a zkusím se toho Gribana znovu něco naučit, jestli se něco naučí. Uložit. Jo, ty zvládáš naučit se to kouzlo a pak se ten svět rozpadá na prach. Super. Až ty kouzla, který už umíš. Kolik máš ještě těch bodů naučení se kouzel? 61. Má hodně. Uložit a zkusit naučit další kouzlo. Ještě tam hodím tady ten svitek do inventáře. Léčení 5. Ty selháváš naučit se to kouzlo. Nahrát. Ty zvládáš naučit se to kouzlo, dobrý. Ukáž, že to máš naučený. To odkamenění. Ty zvládáš naučit se to kouzlo, dobrý.
má jenom 46 kouzlo učících se bodů, 46 bodů na učení se kouzel. Položit. Ještě tenhle svitek se naučit z tady toho svitku tu kouzlo. To omlazení selhala. Se to naučit. Znova. Další pokus. Jo, zvládnu se to naučit, dobrý. Bílá magie. Dobrý. Má ty dovednosti. Použití magie 40%, čtení magických svitků 30%. Tak. No, tak tady přespím do rána. Skupina odpočívá 8 hodin. Tak ještě chvilku počkám. Už svítá do toho města. Tam byl se v obchodě nahoře. Kam jdu, teda se podívám. Sakra. Kde jsem? Tady. Kolik máš otevřeno? Od 9 až. Patrně ten obchod je zavřený. Ty by ses měl vrátit, až bude otevřený. Budu mít otevřeno. Až tam do 9. Co tady mají? Lektvary nebo ty bylinky? Lektvary. Co mi chcete prodat? Tak ryba neprodávají. Cep. Váleční kladivo. Sekeru. Válečnou sekeru. Tohle je snad ten vylečení nemoci, ten lektvar. Ne, slepoty, na vylečení slepoty. Kuši si nech. Ten kulatý štít prodat. Kruhový štít prodaný. Tak silk prodat. Prodej ty cepy. A jestli to mám prodat. Už nevím, jak se to ještě tak dá doplnit. To magické nabití té zbraní. Už to má jenom jedno nabití a potom použití se rozpadne ten meč. Síla si ohnivou kouli, to se síla ten. Tady ten ohnivý mlátič.